Přirozený vývoj, prostě když člověk hraje na nástroj, tak potom v hudební branži může třeba začít učit nebo může začít dirigovat, tak já jsem začal oboje, ale spíš teď se budu věnovat tomu dirigování. Takže Komorní filharmonie zazářila jako orchestr ve skvělé kondici a překvapil Radek Baborák také, protože to je vlastně hornista světového formátu. Představil se jako znamenitý dirigent, plný živých emocí, inspirativního gesta a také i solista. Publikum na jedné straně dojal a na druhé straně dostal do takového emočního varu.